Takže ahoj lidi, já jsem dalšího videa, tentokrát to bude jiné, protože to je z miniher. To survival games, je to na serveru Lifeboat a tak jsem si právě zapnul mapu, nevím, nějakou mapu jsem si zapnul. Je nějaký Steve. S kamarádíme takhle na začátku. To je dobrý. Napíšu tým, jestli chci být tým. Ukažte takhle. Ne, téma. Jasný. Odešli. Tohle. Chceš? Protože asi bude chtít být tým. Teď co? Jak to, že? Takhle. Dobře. Jaké jsme tohle neviděli, protože já nevím, co je tohle. Co je to? Jestli tohle dám takhle dozadu. Tak běžím asi. Je, tady někde jiný, místo něho čáko. Tak, no, zatím. Bude chtít. Takže teďka zase nezemře, to je bylo dobrý. Jo, asi zatím. Já si myslím, že dneska je ten měsíc, ale on to nějaká... Jo, vím to. Za chvilku to začne. To je nějaká budova, jsem myslel, že to je měsíc. To tam budu 10 sekund. Jdeme na to. No já že tady skáká do počít. 4, 3, 2, 1. Jdeme na to. Jdeme nahoru. Sprint. Hop, hop, hop. Jdeme to. Hop, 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 hop. Žrádlo. Tady helmu, jdeme dál. Jdeme dál. Další číska. Dobrý, toho štěstí. Tohle mám štěstí teda. To se mi moc krát nestává. Jo, meč. Vezmu asi. A ty boty jsem chtěla železný. Ty obleču. Ty čejnový. Někdo dal. Všechno jedin. Kdo mě dal? Nevím. Dále. Co bude tady? Hop, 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 hop. Vám teďka musím zařídit, ale tam určitě nekazat. A jdeme dál. Ten meč. No. Hop, hop. Další čest. Co bude já u helma? Sekera. A je určitě. Tak. Dobrý, to není úplně špatný začátek. Kromě, že bych nikdy nezačal trochu líp. Někdy už jsem začal trošku líp, ne moc ale jako někdy se mi stalo, že to v první části jsem dobrý meč. Jako neříkám, že nebo jednou ve Skywars jsem prostě měl všude diamantový jenom samý. Že jsem tam prostě měl všechno diamantový. Další čistka. Tady si jasně vezmu. Takže tak. Teďka úplně odříznu tady odsvět, to tady nikoho vůbec nevidí. Další čest. Dobře, dobře. Dobře, já mám všechno komplet. Mám komplet a mora. Mátočka baň, tak to je moje štěrka, to možná na botany video.
Vypadně to nápis. Nebo dort. Tak tohle bylo štěstí. Tak tohle bylo teda mega štěstí. Jsem byl úplně kousíček od toho, aby jsem zemřel. To aspoň myslím, že by jsem zemřel, já nevím. To ještě nikdy neskoušel, ani asi nebudu. Pokud to neudělám schválně. Pokud to neudělám momentálně. Schválně to asi nebudu. Tady se není, že to nikoho nevidím. Divný. Jsem úplně sám. Jej. To je celkem slušný, ale tam bych nechtěl padnout a prostě, proto tam prostě jako takhle úplně to je úplně dobrý, já takhle říkám. Tam bych asi nechtěl spadnout. No tak teď tam spadl, já. Nic mi neobralo. Ty do vody bychom asi neskákal. Nebo, kdo ví? Geronimo! Tak tohle bylo dobrý. Tady je čistka pod vodou. OK. Tady zapomněl jsem to nevezmu. Teď jsem viděl čistku. Tohle on nehrál, nejde peníze platit. To byla brana. No, tak jsem si dobrým způsobem dostal dolů. To to docela trošku, jako docela dost. Ale že se zabil. Jsem měl dost velký stres. Ale tady asi se teďka zase nedostanu nahoru. Já to tak vidím. Takže tady budu asi až do večer. Což je... Nedlouho, takže tady tam je to, tam nejde. Že to někdo zahučil. Bude něco vidět, podle kumenovku. Už vypadá jak srdce. Tady něco nebude. Bude. Nevím, že bude. Nebude. Aha, také nebude úplný prd. No, takže já to asi tam za to. Hej, ten česká. Za to jdu. Daj mi tme. Jak asi ty videa budou 15 minutový, teďka za chvilku asi vydám další videa. Co tady? Nic není. Au! No, broužu. Možná mohl skočit na zemání. Jsem skákal do té vody. Jo, to je bylo úplně užší fail, kdyby jsem skočil. A prostě mi to neubralo životy. To byl úplně mega fail. Já neskáču, to nemá. Skočím vedle. Nic mi to neubere. To člověka, a je ten někde. Člověka se docela potěší, ne? To jsou další. Kles, taky takhle. To tady. Jago, kamaráde. Fail, pojďte si, pojď. Jo, jsem dobrý. Mám tu sekeru. Uňa. Tu sekeru, uňa. Tu sekeru. Jsem dobrý, mám sekeru, jo. Jsem dobrý. Jo, kolik nám je? Kolik nás je? 4 playery. Uklízím. Jsem dobrý. Tenže. Jo, je mrtvý. Ne! Tak tohle jako byste nechtěli. Takže protože jsem zemřel, to asi teďka končíme. Takže tady to ukončíme, takže já se s vámi asi